zelený, červený. To je tohleto. Tohleto pod sklem, tam je, nějaký. Tam je rychloměr, to není displej, to je jenom skloochranné. Tam je rychloměr, klasicky ukazující rychlost. Tohleto je štěrbina, kam se zasouvá čipová karta. Jo, to už se v dnešní době nepoužívá, dřív se to používalo. Každý strojvedoucí měl čipovou kartu, kterou tam zasunul. Byl to jeden z aktivačních prvků, bez toho to nešlo. Vedle toho rychloměru pod sklem je ještě takzvaný teploměr. Tady někde, jo. Tak, přesně tak, v té části, jak máte teďka prsty. Tam je procentuálně znázorněná křivka od vlakového zabezpečovače, jakou rychlostí ten daný úsek můžu jet. Takže pokud jedu na 100%, tak jedu v ideální vlně té křivky. Pokud bych překročil o více jak 10%, soutrava automaticky začne brznit. Takže se nemůže stát, že bych na 60, kde prostě budeš 60, mohl jet 80. Prostě to nepovolí ten vlakový zabezpečovač. Jo, takže to ukazuje ten poměrný bod té křivky. Tak, tadyhle máme takový klíček. V podstatě jako vouta, teď je to v sobě, takže neprovozněné stanoviště, otočím doprava, aby se to stanoviště začalo zprovozňovat. Nad tím je displej s tlačítkama, kde se vybírá grafiko, přesně tak, tam jsou ty tlačítka a vedle toho je displej. Na displeji se mi zobrazují informace od soupravy, jaké tam jsou závady, případně další provozní hlášení soupravy. A po obou stranách jsou tlačítka, čísla tam jsou, kde si teda já pak volím číslo grafikonu, což znamená, každý provozní den má nějaký grafikon, číslo oběhu a mě vyskočí pak konkrétní jízdní řád pro tu danou soupravu, abych věděl, jak mám jet. Malinko stručněji, protože jasně, potřeba jasně. Tak, další tady máme páku, takže pokud jezdí strojvedoucí takzvaně na ruku, páku dopředu přidává, páku dozadu ubírá. Teď to samozřejmě je blokovaný, takže s tím nejde hnout. Vedle toho máme teda tlačítko na automatický rozjezd. To znamená, že pokud je to v automatickém vedení, tak strojvedoucí musí zhruba 100 metrů zastavit si, protože to tlačítko pak ho může pustit a souprava dál pokračuje v automatickém vedení a do řízení už ji nezasahuje. Vedle toho je tlačítko na otevírání dveří na pravé straně, pak teda tady máme sadu tří tlačítek, to je aktivace vlakového zabezpečovače, kontrolní test a paradoxně ostřikovač. Pod tím ostřikovačem je páčka na stěrače, takže to je jako u auta. Nad tím tlačítkem, jak tady měl teďka ruku tenhle ten hřípeček, tak to je ovládání zrcátek, nastavování. Nad tím pak je páka, taková páčka zase přepínací, to je jako ruční brzda u auta. Jo, teď je zabržděná, svítí nad tím červeně kontrolka, kdyby jsme ji dali nahoru, tak se tím odbrzdí a kontrolka zhasne. Tak vedle toho je pak pod sklem tlakoměr a tohle to je, ne, to je kabel od rozhlasu, abych mohl komunikovat s lidmi. Tam je teda tlakoměr, to mi ukazuje tlak vzduchu v napájecím potrubí soupravy a tlak vzduchu ve brzdových válcích soupravy. Pak důležitý prvek máme tady dole, takový dvě páky, jedna tady, ta pod ní ještě jedna. A to je páka na ovládání režimu vlakového zabezpečovače. Jo, v jakém režimu chci jet, tak podle toho ty páky dám do příslušné polohy a tím vlastně si vybírám ten režim souprava, ví, co jsem si vybral. Na podlaze pak vpravo, jak máte hůlku, tak tam je pedál, to je houkačka, na to moc nešlapat. To je kde? Ještě trošku doprava, doprava, ne, doprava, teďka to máte pod sebou. No, tohle je, to je ono, jo. No. Vůbec se tam necítím. Tak, to je houkačka a nalevo máme takový hřibek.